V tomto videu bych se s vámi rád podělil o své zkušenosti s budování solárního systému a pokusil vznést nějaké otázky a odpovědi na to, jestli má dnes smysl si pořídit solární systém. Jednak jsem o tom napsal mnoho článků na svém blogu Sharing with People, které jsou přiloženy v popisu. Co nás tedy v tomto videu čeká? Nejdříve se zaměříme na to, co si musíme zjistit před pořízením solárního systému, na co se můžeme ptát. Potom se vrhneme na to, že monitoring je důležitý, jak čemu ho vlastně využít. A v závěru vám ukážu svůj reálný systém a kolik je schopný vyprodukovat, abyste si mohli představit, kolik do toho člověk musí investovat a co z toho potom získá. Tak, co si musíme zjistit před pořízením systému? Takže v první řadě potřebujeme zjistit spotřebu naší domácnosti. A je to spotřeba převážně ráno nebo večer? Já když teď přeskočím do svého článku, tak tady se zaměříme na ten obrázek. My si potřebujeme zjistit přibližnou výrobu toho systému, který si chceme pořídit, a výkon toho systému se udává v kilowatpících a pro velmi zjednodušeně řečeno, 1 kW pík vyrobí za rok přibližně 1 MW hodinu. Ale na internetu najdeme spoustu nástrojů, které nám vlastně podobný graf vygenerují. A ta červená čára tu získáme tak, že vezmeme naše vyučtování, vydělíme ho 12, takže zjistíme průměrnou spotřebu našeho domu bytu za rok a vyneseme ji tady do toho grafu, kde vlastně vidíme spotřebu solárního systému. Cokoliv, co je nad tou červenou čárou, náš solární systém vyrobí navíc, cokoliv, co je pod tou čárou, by ten solární systém měl pokrýt. Samozřejmě to není tak jednoduché. Pokud bychom spotřebovali většinu večer a nemáme baterii, tak by to byl samozřejmě problém a potřebovali bychom si to vzít ze sítě. Ale teď pro jednoduchost, jenom byste si uměli ověřit, pokud vám firma dá nějaký návrh, že to dává smysl, nám to postačí tak. Dál oblast, kde se nacházíme, jaký je tam sluneční svět, kolik z toho získáme energie. Takže když si najdeme solární mapu České republiky, podíváme se na ní, tak vidíme, že na Jižní Moravě jsou nejvýhodnější podmínky pro pořízení solárního systému. Potom Praha, středu Český kraj a potom vlastně na hranicích České republiky. Tam je to nejméně, nejméně výhodné. Jak jsem řekl, jeden instalovaný kilowatt pík, Solárního systému vyrobí za rok přibližně 1 hodinu. velmi zjednodušeně řečeno. Tak, historie instalační firmy. Proč nás zajímá? V současné chvíli vzniklo spoustu instalačních firm, které dělají solární systémy, takže je důležité si prověřit, jak dlouho ta firma existuje, jestli má nějaké reference protože se nechceme dostat do situace, kdy ta firma zanikne třeba za rok, za dva a my potom nebudeme mít kde uplatnit reklamaci a nebo naopak nebudeme mít koho, kdo by nám servisoval ten systém. To samozřejmě můžeme svěřit i jiné existující firmě, nicméně velmi pravděpodobně nás to bude stát podstatně více peněz, protože se o tom systému budou muset něco naučit a to učení nám naučtují. Tak, a potom nás také velice zajímá, jaké jsou aktuální ceny elektřiny a jaký je výhled do budoucna. To si ověříme na stránkách obchodníka s elektřinou nebo respektive denní burzy elektřiny. Asi nejjednodušší je se podívat na baseload, což je jakoby skrz celý den a tady se udává průměrná cena za megawatt hodinu v eurech. Je to samozřejmě bez daně, je to v eurech, takže to musíme vynásobit převodním kurzem, aby jsme to dostali do korun, ale dá nám to zajímavý, zajímavou myšlenku, okolo jaké ceny se ta elektřina pohybuje. To je jedna věc, na kterou se chceme podívat a druhá věc, na kterou se chceme podívat, jsou takzvané future kontrakty, to znamená, kam si myslí trh, že v budoucnosti cena elektřiny bude směřovat. Tak tady třeba vidíme, že na rok 24 baseload a je ta cena 136 eur za megawatt hodinu, na rok 25 už jenom 126 a na rok 26 už jenom 106. Takže trh si myslí, že cena elektřiny za 1 megawatt hodinu bude klesat. Což je Velmi důležité, protože možná, že si nepotřebujeme pořídit solární systém, ale raději začneme nakupovat elektřinu za spotové ceny, mezi tím, co si všichni ostatní ten solární systém pořídí, jelikož instalace solárního systému není úplně levnou záležitostí. Tak, proč je monitoring důležitý? Monitoring je důležitý z toho pohledu, že pokud si tedy pořídíme už ten solární systém, tak potřebujeme vědět, že funguje a také potřebujeme vědět, že z něho získáváme to, co nám bylo slíbeno. A k tomu potřebujeme monitoring. Potřebujeme sbírat nějaká data za další časové období a dívat se, jak vlastně vyrábí a tak dále. Takže pokud si nějaký takový monitoring ukážeme, tak třeba v tomto případě jeden šikovný soused od nás vytvořil tento monitoring tím, že v projektu zelený zlonín a je postaveno 100 stejných pasivních domů, tak potom můžeme i mezi sebou ty hodnoty porovnávat. Takže tady například v mém případě vidíme a denní výroba z fotovoltaických panelů. Je to za dnešní den, takže samozřejmě to ještě není kompletní. A potom tady vidíme například u RD60 30 kWh, což je v mém případě je to 14 kW píkový systém, FR v případě RD67 kW píkový systém a všechny ostatní domy jsou s 5 kW píkovým systémem. Takže vidíme, že je tady nějaký rozdíl. Zajímavé je, že mezi 14 a 7 ten rozdíl není tak velký, ale pokud bychom si dali včerejší hodnoty, tak bychom viděli, že za celý den tam rozhodně ten rozdíl je. Tak, takže monitoring je velmi důležitý, aby jsme si mohli ověřit, že to, co jsme si koupili, skutečně dostává svým předpokladům a že to dává smysl a že odebíráme ze sítě jenom minimum. A tak, a ještě se podíváme na jednu věc a sice na lepší monitoring, který bychom měli mít v rámci našeho domu, tak aby jsme si dokázali vyhodnotit, jestli ten solární systém doopravdy dává smysl. Takže když si spustíme tady další systém a přepneme se na něho, tak vycentrujeme si ho, tak tady se můžeme podívat na pokročilý monitoring solárního systému a tady vlastně vidíme okamžitý výkon solárních panelů, kolik exportujeme nebo importujeme ze sítě, Kolik teď spotřebová dům, kolik se odebírá nebo nabíjí do baterie. Potom tady vidíme, kolik jsme za celý dnešní den vyrobili a kolik z toho je vlastní spotřeba. Takže z výroby, kterou jsme vyrobili, jsme vlastní spotřebu udělali 12,4 kWh, což představuje 28% celkové dnešní výroby. Potom jsme 23% dali do uložiště, což je v našem případě baterie. A 21,4 kWh jsme exportovali do sítě, což je 49 z dnešní výroby. Potom tady máme položku spotřeba. Ta se na to dívá z trošku jiného pohledu, a sice, že naši spotřebu jsme ze 76 uspokojili z naší výroby, ze 4 z úložiště a bohužel jsme si 3,3 kWh, tedy 20 museli vzít ze sítě. No a potom tady máme přehled na kolik je nabitou uložiště, baterie a tak dále. To znamená, proč tohle z toho probíráme nebo ukazujeme, protože vidíme, že 49% produkce toho 14 kW píkového systému, který je tady instalovaný, jde do sítě a to není úplně ideální. To znamená, pokud neplánujeme do budoucna mít třeba elektrické auto, kam bychom to uložili a tak dále, tak ten systém je zbytečně předimenzovaný, protože za export do sítě dostaneme rozhodně méně, než kolik jsme investovali do navýšení toho solárního systému. Tak a teď se pojďme podívat tady na reálnou ukázku, co jsme viděli teď už trošku v tom monitoringu. Takže v mém případě je tady systém východ-západ, který má instalovaný výkon přibližně 14 kW, píku, ale tím, že je to východ-západ, tak reálně se to pohybuje kolem 11-12 kW okamžitě, protože na část panelů přestane svítit. Je tady instalovaný 10 kW kW měnič RCT Power Storage, což je vlastně německá firma a k němu 11,5 kWh LiFe po 4 baterie. Na každém z těch panelů jsou optimizéry a jak už jsem říkal, pokud do budoucna neplánujete mít elektrické auto nebo něco takového, tak vidíme, že ta výroba prostě neodpovídá spotřebě domu. To znamená, je to zbytečně naddimenzované. Ještě jen tak pro zajímavost a ty přetoky ze sítě jsem prodával nebo prodávám za spotovou cenu. Reálně za 3 hodiny, které jsem prodal, jsem dostal 3000 korun. Takže je to příjemné, že člověk něco dostane, nicméně podle dnešních cen, kdybych 3 kWh spotřeboval, tak za ně zaplatím takových 25, možná 30 tisíc korun. Takže vidíte ten rozdíl, že opravdu je potřeba to naplánovat dopředu a ten prodej ze solárních panelů je opravdu jenom taková třešnička na dortu, ale nejvíce se snažíte všechno spotřebovat u sebe doma. Takže je vždycky důležité plánovat dopředu a promýšlet, jestli opravdu tak velký solární systém potřebuji, protože v opačném případě do něho zainvestujete velkou část peněz a potom zjistíte, že ceny elektřiny padly a že ho vlastně nevyužíváte. Takže snad to lidem pomůže sdílení těchto zkušeností a budu se těšit na příště.